Jsme si vyměnili koloběžky. Takže dokoukejte co. Jsme si, že u každého, co si budeme zadávat, tak tam musíme dát každý tu challenge. První půjde Šimon na mí a pak půjdu já na Šimonový. Ale půjde první Šimon. Jo, neřešte moji koloběžku. Jo, mám park. Jo. Pojď Šimona. To je psycho už. ADHD plus. Ne. Wow, dobře, takže teď jdu na to já. Takže Dan to jde skočit. Co je podle vás lepší, streetka nebo parka? Jdeš ještě jednou? Ještě jsem neřekl, že máme vždycky na to 2 pokusy, takže... A jo, vlastně, tak pojď. Hele, co si myslíte, je lepší parka nebo streetka? Napište to do komentářů, jo? Pojď! To mě teda lepší streetka. Tak ale parka je lepší naučení těch triků, protože je lehčí, že jo? Yes, takže dám to dál. A my jdeme k dalšímu úkolu. Jsme řekli, že jak tam je ten roh, tak z toho skočíme na asfalt. Takže teď jde Šimon. Já jdu teď já to asi nedám. Takže tak. Podle mě to dá. Ještě jeden pokus máš. Prosím, přeposílejte to na ten kanál. Já budu moc rád, když dáte aspoň jeden odběr. A hrajeme na písmena srdce, kdo to nazbírá, tak má trest. Jo. Pojď. Takže Dan to splnil a zatím ještě nikdo neměl to. Takže my jdeme na další věc. Tak čau. Šimon je velký dělník, dává se s tím velmi zabrat. Takže představuji vám náš nový skokánek. Wow, magical. Takže my jdeme na něm něco splnit. Takže já skočím jakoby na tu novou rampu a pak jakoby na ní skočím a skočím na asfalt. Wow, dobře, teď jdu já. Takže Šíma půjde tady to, jo, dělá tam otočky a nějaký kotočář tady na to, takže. Na kapky to umím, na tyhle nevím. Máš ještě jeden pokus. Teďka jde Dan tohle. Jsme to voskovali. Jo? To bude obraz století. Mně se taky dělá na té tvojí, jako je to dobře, ale prostě mě to jde líp na té mojí. Tak pojď. Na té mojí strýce, kterou budu mít a měl jsem. Takže oba dva máme esko. Kámo, to bych dal jeden pokus, to byl skoč. Ne, mám taky esko. Takže u dalšího triku čau. Takže mám první písmeno z toho. A tak měli jsme vám říct zadání a zadání je. Šimon se řítí se. Skočit zadu na bednu a z bedny vyskočit, takže já jdu teď na to. Jo, takže tam ten skokánek musí tam skočit. Pojď. Tak počkej, tak chvilku. Takže my jsme ten skokánek srovnali. Po 20 letech, takže Dan může jít na to. Co si myslíte? Myslíte, že to Dan dá? Podle mě to dá, jako. Na té parce by to asi dal. Můžeš! Dobrý, takže Dan to dál a my jdeme na další skok. Šimon jde skákat kanále, já vám je ukážu. Šimon to dá, takže teď jdu na to já. Já jsem tak to Dana trošku nestíhal, no. Pojď, to dáš. Dobrý. Teď jsme to dali, takže
jdeme vymyslet ještě něco jiného na zadání. Zadali skok tam a zpátky dolů. Takže jde Šimon. Správně. Pojď ještě zpátky. Šimon to dal, teď jdu na to já. Takže dám to doskočit. Takže Dan to splnil a oba dva máme esko. Takže my jdeme vymyslet další úkol. Jsme řekli, Že budeme tam dělat 180. přesně tam. Jo. V tom místě. Takže Šimon jde to teda dělat. Dělej. Pojď, můžeš. Rovná čára. Já mu věřím. Máš ještě jeden pokus, protože myslím, že udělá 180 a pojede zpátky. Má svůj poslední pokus a jde na to. Nepochopil, takže mu dávám ještě jeden pokus. On má Cčko. Já jdu na to. By mohl dát. Takže hezky. Tak to bylo hodně divný, ale dám si to ještě jednou. OK. Stalo dobře. Tak ale předtím jsi to dá, takže ti to uznávám. A u dalšího triku nazdar. On má srdce a já jsem na zakrytém obdobníku skočit na to a zeskočit z toho. Jde Šimon. Hej, co se tam otáčíš, jo, takhle. Ještě jeden, ale celkem bych mu to uznal. Že Šimon jako už má téčko, ale jde to ještě zkusit. Skoč zpátky. No. Jestli to dáš, dám ti jeden pokus a jestli to dáš, tak hrajeme ještě. Jde. No. A pojď. Jo. Nemá téčko a hrajeme dál. Pim. Jdete na to. Nevadí. Nice. Tak to zkus ještě. Já to dám ještě čistě. Tak já jsem měl také 4 pokusy, tak ještě můžeš. Takže budu mít 3. Ale tak když to nedáš, tak se předtím dál, takže v pohodě. No, ale já bych to chtěla dát čistě. OK. Jo, tak tohle zdál. Jo. Takže my jdeme vymýšlet další trik. Já jdu na to, jo. Musí přeskočit tady tu koloběžku. Takže jde na to, Šimon. Pip. Jej! Takže Dan to jde skočit. Dan jde to skočit tu koloběžku. Dobře, Dan to dál. A my jdeme zkusit vymýšlet další úkol, který asi nevymyslíme, protože už to máme všechno vybraný, ty úkoly. U dalšího úkolu čau. Jsme řekli, že budeme zadávat 180 na fletu, takže Šimon jde na to. Proč jsi tak blízko u mě? Hej, tak to bylo trochu... Ty jsi... No, prostě máš ještě jeden pokus. Sakra kousek, takže mám... Takže já si to jdu ještě zkusit dát. Takže Dan to jde teda skočit. Takže Dan to jde skočit. Teď. Takže dám to dál. Čistý jako pleny, jako noso čistou plena. Takže to je konec videa a Jestli to chtěl, oslavíme. jestli
trošku se naštvat. Jestli se vám tohle video líbilo Tak zanechte like a odběr. a u dalšího videa Čau.